přeju krásný den. Mým hostem je Vladimír Zerb Zelenka. Ahoj, Láďo. Ahoj. Co říkáš na výstavu? Je neděle dopoledne, čtvrtý den výstavy. Jak by se zhodnotil výstavu jako takovou? Výstava je úplně úžasná. Řekl bych, že jedna z nejlepších, co jsem navštívil za poslední dobu. Ale únava už trošku se na nás projevuje, takže jsme docela rádi, že je neděle a že skončíme za chvíli, ale je to skvělý ten kontakt s lidma tady a prostě úplně úžasný je to. Tebe znají návštěvníci jako Zerpa, je to tvoje značka, co to vlastně znamená? Je to moje značka, je to moje přezdívka a jmenuje se tak i můj rybářský obchod, který provozuju v Praze. A de facto spoustu lidí mi zná jenom pod tou přezdívkou Zerb. Je to vlastně zkratka? Je to zkratka Zelenka rybářské potřeby. Spoustu lidí to neví, ale teď se to doví aspoň. Tak jsme to teďko provařili. Obchod rybářskými potřebami, co nabízíš, na co jsi zaměřen? Jsem zaměřený samozřejmě na veškerý rybářský techniky, ale to nejzajímavější je pro mě mořský rybolov. Před 10-15 lety jsem vlastně nejvíc propagoval rybolov v Norsko a dělal jsem i průvodce pro stovky rybářů ročně, ale poslední dobou začíná převažovat rybolov v Thajsku, kam jezdím sám i se svýma kamarádama a kde je to úplně úžasný i s úžasnýma lidma, jako jsou tady na veletrhu. Já jsem slyšela takovou fámičku pomluvu, že ty spolupracuješ i s firmama a testuješ jim zboží. Uveď to na pravou míru, jak to je. Tak je to pravda, testuju vybavení pro firmu Icefish, který vyrábí hlavně věci na mořský rybolov a třeba testuju navijáky pruty 2-3 roky, vychytáváme u toho různý nedostatky a když se odstraní veškerý nedostatky, tak se to teprve dává do výroby. To je dost zajímavá myšlenka. Já si myslím, že na tuto metodu přechází spousta víc výrobců, že si to nechají opravdu pořádně prověřit a pak teprve s něčím vyjdou a nenechávají takový ty prvomodely jít rovnou do série. Samozřejmě těchto testovacích lovců je spousty, ale spousty testovacích lovců funguje tak, že si nechají dát jenom nějaké vybavení, s kterým chytají a vlastně žádný poznatky nepředávají. Ale jelikož mě tohle hrozně baví a pan majitel Seifert z firmy Icefish, který mě tohle nabídnul, tak pro něj poskytuju 100% práci a opravdu testuju veškeré věci a až když opravdu jsou dobrý k prodeji a k výrobě, tak teprve se to zadá a začne se to vyrábět. Ty jsi nám do studia přinesl nějaký pěkný navijáčky. Mně už se líbí jenom ty kličky samotný, který opravdu pěkně sedí a vypadají dost dobře. Představ nám tyto produkty, prosím. Tak vám představím první model, je to ten menší model. Vyrábí se jenom v této velikosti 4000, je to Icefish Snapper se jmenuje. Ten jsem vlastně v Thajsku testoval 2-3 roky, ale hlavně v Norsku. A můžu vám říct, že v té cenové kategorii prostě na trhu není lepší naviják. A co má velkou výhodu, má náhradní grafitovou cívku, cívka originál na navijáku je kovová, vejde se na to přesně na vláčení do Norska to množství vlastce, který je tam potřeba. Samozřejmě to není na ty kapitální největší ryby, ale je to na klasickou přívlač, na kterou jezdí spoustu českých rybářů do Norska. Takže na takovou tu pohodovku, kdy si chceme opravdu zachytat a nejde nám o žádný trofej, ale jde nám o ten rybářský zážitek a ty krásné pocity při lákání a zdolávání ryby. Co ten druhý naviják? No ten druhý naviják, tak to je opravdu bombonek. Ten se testoval opravdu nejdýl a na ty největší ryby a jeho obrovskou předností je, jak už jsme o tom mluvili, skvělá klička při zdolávání velké ryby. Samozřejmě se ta klička dobře drží, ale jeho největší předností je, že ten naviják má soukolí vevnitř z bronzu. Ale tak to slyším poprvé. No, je to právě veškeré firmy, ty navijáky jsou si strašně podobný. Tenhle naviják opravdu má vevnitř bronzový soukolí, je dělaný na ty největší ryby a
Opravdu v Tajsku jsem na to chytil i arapaimy přes 100 kilo a opravdu vydržel neskutečné věci, takže ho doporučuji nejenom rybářům do Norska, ale ať jezdí na Maledivy, do Tajska, na Seychely, kamkoliv, je to úplně skvělý naviják. Kromě kličky mě zaujala i ta hluboká cívka, kolik se tam vejde metrů, v jakém průměru v lasce nebo po případě šňůry? Je to přesně dělaný naviják na ty velké ryby, samozřejmě se na to dá dát silný vlasec, to znamená, že o průměru 0,40 se tam vejde zhruba 300 metrů a silný šňůry 50-kilový o průměru 0,35 se tam vejde kolem 250 metrů. Mělo by to být samozřejmě dostačující, ale na mečouny a na 200-kilový tuňáky už je pak potřeba samozřejmě úplně něco jiného. To už si myslím, že jako smekací naviják asi nebude to pravý, pokud bychom chtěli lovit tuhle rybu nebo tuhle třídu ryb, tak tam už asi nějaký multiáček. Můžeš je tohleto nabídnout? Můžu nabídnout samozřejmě i multiplikátory, ale jsou to potom jakoby už úplně jiný cenový relace. Tohle mluvíme o navijákách a o cenách dostupný pro běžný rybáře. Ty velký multiplikátory stojí od 5 do 50 tisíc, takže ne každý už si tohle to může dovolit. Ale pakliže jezdí na 200-kilový tuňáky a na 150-kilový arapaimy, tak už si dovolí asi koupit i takovejhle dražší naviják. Když si tady zakousnu ceny, já se nebudu stydět a zeptám se tě, jaké jsou ceny těchto navijáků? Ten menší naviják, který jsme měli v ruce jako první na tu přívláč, který se hodí jak do Čech, tak i do Norska, tak je to naviják kolem 1300 korun. A ten větší naviják, který má bronzové soukolí a náhradní cívku kovovou, tak je to už 2800 korun, ale myslím si, že na českém trhu s bronzovým soukolím se za tuhle cenu určitě žádný takovejhle naviják nenajde. No, když jsi popisoval ten vývoj a vůbec, co se s tím navijákem děje, než jde vůbec na trh, tak já bych tu cenu čekala takovou jako ještě o něco vyšší, minimálně tak o třetinu. No, naštěstí ta firma Icefish je rozumná, která chce, aby si takovýhle navijáky kvalitní mohlo koupit i spoustu rybářů, který třeba těma financema nedosáhnou na 10 000. Některé firmy vyrábí tu samou třídu, ale nemá to bronzové soukolí, tak to vyrábí prostě, ten naviják stojí 15 000 až 25 000, ale holt jsou některé firmy, které prostě chtějí víc vydělat, tak prostě to je takhle dražší. Ale není to o tom, že je lepší o tolik. Já mám na tebe poslední otázku. Co by si vzkázal návštěvníkům For Fishing, kteří teprve zvažují návštěvu, že by se ještě na ten poslední den přišli podívat? Jaký je tvůj vzkaz pro ně? Můj vzkaz pro ně je takový, že po zkušenostech s předchozími ročníky veškerých veletrhů, tak si myslím, že obchodníci odpoledne nabízejí úplně luxusní ceny z toho důvodu, aby samozřejmě nemuseli balit tolik zboží, a tu zkušenost mám prostě takovou, že je docela zajímavý přijít po 12. hodině, protože ve 4 hodiny veletrh končí, takže to každému vřele doporučuju. Říká Vladimír Zerb Zelenka.